Ahoj, jmenuji se Jirka Březina a zdravím čtenáře z knižní karantény do vaší knižní karantény. Já jsem dostal několik otázek a pokusím se na ně odpovědět. Původně jsem chtěl natočit nějaké reprezentativní video v nějakém hezkém prostředí, ale nakonec mě déšť zahnal do skleníku, tak máme skleníkovou karanténu. Mám tady 6 otázek, které jste mi poslali, tak se na ně už vrhám. A dotaz ohledně knihy Na kopci. Vycházel jste tématem ze skutečných míst, jako je třeba Svatý kopeček, nebo je váš knižní příběh založen čistě jen na vaší fantazii? Tázející Boženka Z. A je to tak napůl. Já jsem se inspiroval skutečnými místy, který vlastně byste asi našli někde u Lipna, protože tam jsme jezdili na chalupu a tam třeba nad městysem Frimburg je krásný kopeček s kapličkou. A vlastně o těchto míst se to nějakým způsobem odvíjelo. Já jsem o tom i napsal článek na blog, tak já ho zkusím tady někam nazdílet. Každopádně já vždycky při psaní se inspiruju něčím reálným a pak si to převedu podle svého a nějak si to přepracuju. Takže inspirace tam je, ale řekněme volná. Tak, další otázka. Kde jste vzal inspiraci ke knize Promlčení, konkrétně k tématu odsunu Němců z pohraničí? Proč zrovna tento námět? Tázající Čef z databáze knih. No, já jsem původně chtěl napsat detektivku a potřeboval jsem nějaký, řekněme, nějakou atmosféru nebo období, který by mi umožňovalo nahlídnout do té lidské duše v okamžiku, kdy dochází k nějakému dějnému zlomu. Ten odsun, vlastně, on by to nemusel být odsun, ale by to mohla být nějaká jiná historická, nějaké jiné historické období, ale protože jsem psal o Šumavě a vlastně o Novohradkách a vlastně pohraničí, tak to tam organicky zapadlo a vlastně mi to dodalo právě tu situaci, kdy se něco láme v té společnosti a hrozně se krystalizují ty charaktery těch lidí a snadno se ukáže, když je někdo opravdu jako hajzl, tak tu situaci využije. A to bylo vlastně takový to nosný téma, který já jsem v té knižce chtěl mít. Jinak inspirace proto člověk nemusí chodit daleko, stačí si prostě přečíst pár nějakých historických dokumentů a už z toho má špatný spaní. Jo, takže je to vlastně inspirovaný skutečnými událostmi a opět asi jako u té knižky Na kopci volně inspirovaný. Další otázka od Tomáše P. Přijde mi, že v Českých Budějovicích je docela silná literární scéna. Znají se všichni zdejší spisovatelé mezi sebou? Chodí třeba spolu na pivo? Ano. Znají se a chodí spolu na pivo. Je tady, myslím, super parta. Hrozně rádi se potkáváme a klábosíme o knížkách a nejen o knížkách. Namátkou se hodně často potkáváme třeba s Miroslavem Bočkem, Miroslavem Pechem, Honzou Štiftrem, Janem Cempírkem, Jirka Hájíček občas zajde taky s náma na pivo. Jo, takže ta scéna prostě budějická, nevím, jestli je silná, já myslím, že teda je, že někteří ty autoři třeba právě jako Hájíček nebo Štifter jsou hodně, hodně teď populární a jsou skvělé. A navíc jsou to jako fajn lidi, takže je to pravda, že se potkáváme. No. Michaela L. Chtěl byste v budoucnu napsat i jinou knihu než detektivku? Chtěl, moc rád, zkouším to. Teď jsem začal si psát nějaký poznámky a leze mi z toho zase nějaká detektivka.
ale snažím se vymýšlet, těch nápadů je strašně moc, jo. To, člověk, když se snaží psát, tak nápady by vlastně mohl přehazovat vidlema, ale dělat z toho nápadu něco, co by mělo hlavu a patu, je těžký. A co si budeme povídat, ta detektivka jako žánr vám dává nějaký rámec, do kterého ten příběh hezky zasadíte a hezky se vám vyklene, protože vy potřebujete, nebo ne, vy byste měli, že jo, mít nějaký začátek a nějaký konec, nějaký pátrání, takže ta detektivka se píše, si myslím, s nás, než třeba nějaký čistokrevný román společenský, řekněme. Co říkáte na to, že byl zrušen letošní Svět knihy? Máte rád tento festival? Ptá se knižní karanténa. Samozřejmě, já mám k tomu Světu knihy takový obojetný vztah, protože je to fantastický festival, je tam každý. Když tam člověk jde, tak se tam potká prostě s celou scénou literární. A navíc se jim tam daří zvát opravdu slavný jména, takže je to paráda. Na druhou stranu jsem introvert a tlačit se v těch davech, to je vždycky hrozný nápor na psychiku. Takže já se tam vždycky těším, hrozně rád tam jsem a po chvíli už se začínám ošívat a už se zase těším někam do klidu. Ale samozřejmě, že tím, že je to zrušený, tak to samozřejmě nikoho nepotěší, ani mě. A poslední otázka. Jejíž nahrávání mi přerušila příchozí zpráva, tak ji nahrávám znovu. Využíváte momentální situace k tomu, abyste psal, nebo si víc užíváte rodinu? Já si spíš užívám tu rodinu, protože já pracuji z domova, manželka pracuje z domova, máme doma dvě malé děti a přes týden jsme zavřeni v bytě. Takže rodiny si užiju až a psaní vůbec nedávám, maximálně když třeba s klukama budu ven a oni se hrajou někde sami, tak si píšu nějaké poznámky do notýsku, ale jako tvrdý práce, že jako psaní vyloženě jsem nenapsal ani řádek. Takže doufám, že už to nějak brzo se rozvolní a člověk bude mít čas a energii se věnovat knížkám, respektive psaní. Tak jo, tak to je všechno ode mě. Děkuju vám za otázky, bylo to zajímavý. A omluvte sníženou kvalitu videa, nejsem v tom moc kovaný. Mějte se moc hezky, držte se a čtěte. Ahoj.